Pelé, jeden z nejlepších fotbalistů na světě, legenda, mistr světa, král fotbalu, je mrtvý. Stalo se to ve čtvrtek 29. prosince 2022. Bohužel už měl 82 let a taky to jeho tělo pociťovalo. Už více než rok se potýkal s rakovinou tlustého střeva a letos se k tomu přidala ještě srdeční a ledvinová dysfunkce. A právě tato kombinace se před Vánoci začala zhoršovat, takže stejně jako předtím s rakovinou musel být hospitalizován. Samozřejmě se to dostalo do novin a nejdříve rodina tvrdila, že je všechno v pořádku a Pelé bojuje, ale nakonec to právě byla jeho rodina, která oznámila ve čtvrtek jeho úmrtí. A já se rozhodl, že malinko poctím jeho památku a proto jsem udělal 10 věcí, které si pravděpodobně ani nevěděl o Pelém. Edson Arantes do Nascimento. To je jeho celé jméno, pravděpodobně špatně přečtené. My ho ale známe pod jménem Pelé. Narodil se v roce 1940 v malém městečku Tras Corazoas do chudé rodiny. Jeho matka byla uklízečka, jeho otec byl sanitář. To ale nebylo všechno, co jeho otec dělal. Hrával taky profesionální fotbal pod přezdívkou Dondinho. Hrál za hodně týmů, jeden z nich je třeba brazilský Fluminense, kde jednu dobu hrál třeba Ronaldinho. Takže je dost možné, že právě od něj Pelé dostal ten jeho obrovský talent. Jenomže předtím fotbalisti ještě dostávali minimální plat, někteří nedostávali vůbec žádný plat a proto Pelé vyrůstal v extrémní chudobě. Dokonce neměl ani míč na hraní nebo třeba boty a právě proto hrál bosky. Jak ale vyřešil ten míč? Říká se, že buď hrál s grapefruitem nebo s jiným ovocem, anebo si občas vycpal ponožku papírem a s tím si šel kopat. Samozřejmě neměl žádné hřiště a proto spolu s kamarády hrál jenom na ulici. Sami se potom ze srandy nazývali The Shoeless One nebo prostě bez botí. V 6 letech se ale spolu s rodinou přestěhoval do trochu většího města a tam utekli trochu z chudoby. Nebo aspoň teda z té extrémní chudoby. Mladý Pelé, nebo spíš tehdy ještě Edson, si začal přivydělávat nějaké peníze leštěním bod nebo prodejem pražených arašídů. A konečně si potom to mohl koupit nějaký fotbalový míč a taky nějaké boty. Jak ale vznikla přezdívka Pelé? Jak později Pelé vysvětlil, tak jeho křestní jméno Edson vybral jeho otec po vynálezci Edisonovi. Když se narodil, tak v jeho rodném městě právě představili elektřinu a jeho otce nenapadlo nic lepšího, než pojmenovat svého syna podle vynálezce žárovky. Pelé byl ale vždy pyšný na své jméno, tak proč mu teda začali říkat přezdívkou? Pravděpodobně za to můžou jeho spoluhráči. Jednou se totiž bavili o spoluhráči jeho otce, který měl přezdívku Bile, a někdo to jméno řekl špatně, něco jako Pelé. Od té doby tak začali říkat mladému Edsonovi. Tomu se to ale vůbec nelíbilo. Když mu někdo řekl hej Pelé, tak na něj křičel zpátky nadávky a jednou dal za to někomu dokonce pěstí. Později se mu to jméno ale začalo líbit a tak to k němu přirostlo. Jak už jsem říkal, tak Pelé začal hrát fotbal na ulici, ale jakmile si něco vydělal a koupil si to vybavení, samozřejmě potom přestěhování, tak začal hrát ve 13 letech za svůj první klub Bauru. Tam si ale taky trenér všiml jeho extrémního talentu a tak po 3 letech přestoupil do nového klubu a to nebylo nic jiného než brazilský Santos, kde taky zůstal skoro celý zbytek své kariéry. Jenomže na začátku to v Santos nebylo tak růžové. Už jsem říkal, že si fotbalisti tehdy moc nevydělali a někteří prakticky vůbec nic. No tak Pelé podepsal ve svých 15 letech jeho první profesionální kontrakt se Santos, což je neskutečné. Ale jako plat dostával pouze 10 dolarů za měsíc. Mimochodem za ty peníze prej Pelé koupil matce plynový sporák i přesto, že neměli povolený přívod plynu do baráku. Santos okamžitě zjistili, že mu asi dali málo peněz a to hned v prvním zápase. Úplně první zápas totiž nastřelil 4 góly. Jenom připomínám, měl 15 let a hrál proti mužům. Ale tomu asi moc nevadilo, už ve 14 letech hrál futsal proti mužům a tak se naučil nebát. Taky mu to mohlo pomoct hodně s technikou na míči a dáváním gólů. Přece jenom tuto sezonu ve futsale skončil jako nejlepší střelec s 15 góly. A teď si představ, máš 16 roků. Před rokem si podepsal s jedním z nejlepších klubů z celé Brazílie. Už ti i nabídli o trochu lepší peníze, ale to teď není důležité. Důležitý je pro tebe fotbal, ve kterém se ti extrémně daří. Přece jenom si hnedka první sezonu nastřelil spoustu gólů. Až tak moc, že jsi se stal nejlepším střelcem z celé ligy a 10 měsíců od podepsání si dostal dopis a v něm je pozvání do reprezentace. To je docela vysněný start kariéry, že? Ano, ale toto přesně se stalo Pelému. Nejdřív se stal nejlepším střelcem v úplně první sezóně, co hrál za Santos a nakonec ho pozvali ještě do reprezentace. Ale počkej, to není všechno. Jeho úplně první zápas za brazilskou reprezentaci byl proti Argentíně. Sice prohráli 2-1, ale hádej, kdo dal ten jeden gól. Ano, byl to Pelé. Ten den měl 16 roků a 9 měsíců a stal se tak nejmladším střelcem v historii Brazílie. Dobře, teď se malinko uklidníme, protože tady jeho kariéra trochu upadá. Ne, dobře. Dobře, to byl jenom vtip. Na řadu přichází jeho první mistrovství světa v roce 1958. Málem ale na ten šampionát ani nejel. Pelé měl ze sezóny zranění kolene a doktoři mu nejdřív nedoporučovali, aby tam vůbec jel. Nakonec je ale přemluvil a sice o trochu později, ale přece jenom dojel do Švédska na své první mistrovství světa. Díky zpoždění nastoupil až ve 3. zápase proti Sovětskému svazu a kvůli tomuto zápasu se Pelé stal nejmladším hráčem, který nastoupil na mistrovství světa. Poté dal gól ve čtvrtfinále proti Wales a stal se tak nejmladším hráčem, který dal zase gól na mistrovství světa. Jenom upozorňuji, že
tehdy bylo jenom 16 týmů a proto osmifinále vůbec neexistovaly a tak odehráli méně zápasů. Přišlo semifinále, kde to bylo Brazílie proti Francii a tam předvedl Pelé něco neskutečného. Dal totiž hattrick a rozhodl tak zápas, který skončil 5-2. A má cenu se ještě zmiňovat, že to byl další pokořený rekord jako nejmladší hráč, který dal hattrick na mistrovství světa. Tak se tedy dostali Brazilci do finále, kde hráli proti Švédům a znova Pelé dal ne jeden, ale dva góly, takže se stal zase nejmladším hráčem, který dal gól ve finále mistrovství světa. A právě díky tomu z Brazílie vyhrál své úplně první mistrovství světa. Taky skončil turnaj s 6 góly ze 4 zápasů, které hrál a skončil tak na druhém místě v tabulce střelců. Byl tedy pouze za Just Fontainem, který dal 13 gólů za celý turnaj, což byl další rekord z tohoto mistrovství světa. Mimochodem, pokud tě zajímají i další rekordy ze všech World Cupů, tak se můžeš podívat na jedno z mojich posledních videí a to je video největší světové rekordy na mistrovství světa. Poté, co se Pelé spolu s Brazilci stali mistry světa, tak samozřejmě po něm chtěli šáhnout nějaké evropské kluby. Stály o něj týmy jako je Real Madrid, Juventus, Inter Milan nebo třeba Manchester United. Jenomže to se nelíbilo brazilskému prezidentovi. Ten ho chtěl logicky udržet v Brazílii, jak nejdýl to šlo, a tak udělal největší opatření. V roce 1961 prohlásil Pelého za národní poklad. Právě tomu zabraňovalo, aby hrál v jiném klubu mimo Brazílii. A taky díky tomu se Pelé nikdy nedostal s fotbalem do Evropy. Mimo jiné se ale taky stal obrovským ambasadorem brazilského fotbalu a dalo by se říct, že i celé Brazílie. Pelého totiž znal celý svět a ano, už takovou tehdy měl fotbal sílu. Dokonce se jednou Pelé mu povedlo zastavit válku. Jednalo se o nigerijskou občanskou válku v roce 1967. Dobře, nezastavili úplně, ale jenom dočasně. V tomto roce totiž Pelé doletěl do hlavního města Lagos, aby tam odehrál exibiční zápas. Ten den se prohlásila dovolená a otevřeli se brány, aby mohli všichni sledovat Pelého, jak hraje proti Nigérii. Samozřejmě se taky musím zmínit o dalších mistrovství světa. Pelé se taky zúčastnil v roce 1962 dalšího mistrovství světa, a to právě v Chile. Bohužel se tady ale zranil hnedka na druhém zápase. A jenom bych chtěl říct, že v tomto roce bylo Československo na druhém místě po prohře 3-1, kdy dával náš Masopus gól. Porazili je ale Brazilci bez Pelého. Každopádně i přes zranění to bylo Pelého druhé mistrovství světa, které vyhrál, což byl teda další rekord. A ano, určitě víš, že vyhrál i třetí mistrovství světa a stal se tak jediný hráč, který to kdy dokázal. Jenomže to se málem ani nestalo. V roce 1996 bylo mistrovství světa v Anglii a Brazílie skončila už ve skupině a Pelé po tady tomto mistrovství světa prohlásil, že končí, že už je to jeho poslední mistrovství světa. Jenomže my víme, že v roce 1970 bylo další mistrovství světa v Mexiku a tam se ho brazilská federace pokusila znova povolat do reprezentace a on nejdřív odmítal, ale nakonec to přijmul. A taky dobře, že udělal. Dal za turnaj 4 góly a dostal se z Brazílie až do finále, kde taky vyhrál proti Itálii 4-1. A stal se tak jediným hráčem, který vyhrál 3x celé mistrovství světa. Právě teď se dostáváme k jeho poslednímu zápasu, který odehrál. Pelé tedy nakonec na poslední 2 roky své kariéry odešel do amerického New York Cosmos, kde měl jednak luxusní peníze a kde ho taky brali s obrovským respektem. Vlastně ani nevím, jak tam mohl přestoupit, když byl národním pokladem, ale asi si to nějakým způsobem vyžádal. Byl tam od roku 1975 do roku 1977, ale právě ten poslední rok měl obrovské dilema. Přece jenom za jaký tým odehraje se poslední utkání, za Santos, kde hrál celý život prakticky skoro, anebo za Cosmos, kde nastoupil na konci své kariéry. A tak mu oba kluby umožnili něco neskutečného. Sehráli proti sobě přátelské utkání tak, aby mohl Pelé první poločas odehrát za Cosmos a druhý poločas za Santos. A tak se mohl rozloučit s oběma kluby. Jako úplně poslední věc bych se chtěl zmínit to, že Pelé po jeho kariéře se začal věnovat charitativním nadacím po celém světě. Jednou ho dokonce samotná anglická královna Alžběta II. Za jeho nadace pasovala za rytíře, což je obrovská podsta. To by bylo tím pádem všechno. Právě tady se můžeš podívat na poslední video a to bylo právě fotbalisti, kteří neslaví Vánoce. A tady se můžeš podívat na video, které ti doporučuje YouTube. U dalšího videa mějte se krásně, čus.